Takže nazdar lidi, já vás zdravím u našeho druhého videa z Lovka. A nic se tady nezměnilo, pokračuju tam, kde jsme skončili. Takže my budeme plnit questy. Takže my plnit questy, které bychom měli splnit. Ne, tenhle ten právě. Tak. Zapomněl jsem vám říct v minulém dílu, že vlastně od 5. levelu si můžete nakupovat v latríně, nebo v latrínách. Jsou to takový jakoby obchody, kde si můžete kupovat věci na váš level. Pokud máte level 7, tak se vám to, tak tam budete mít věci na 7. level. Pokud budete mít level 10, tak taky na váš level. A od 10. levelu budete si moci vybrat specializaci. A specializace jsou 4. Je tam tank, jako tank, pak je tam healer, jako healovač, pak je tam takovýhle damager, jako po dobu koček, a pak je tam ještě jeden damager pro dobu. Tak. Já jsem si teda, my si asi vybereme normální Taitu, protože tam má velký damage a taky se dokáže i healovat všechno. Zatímco tenhle ten moc ne, ten nemá ani moc damage a má jenom healing. Jako víte, že tady má jenom 2 damageový ty. Takže já doporučuji, pak si vezmu tady ten Taitu, té podoby kočky. A od vlastně 20. levelu, to se hodně těším, tak budete moci získat nebo koupit si Battle Peta, nebo takhle peta, normálního peta, který bude tady. A takhle si budete moci koupit peta, pak se můžete různě tunit nebo vylepšovat, aby byl rychlejší. Jak víte, tak tady jsou i lítací, tady máte úplně, jo, vlk dokonce tady je, nebo jo, takže to je pet. Od 40. levelu budete mít Battle Peta, to je, Battle Peta, to je vlastně takovej jako pet do války, jako do boje, můžete s ním válčit a podobně. A od 80. je pak lítající Battle Pet, takže to taky jde. Taky může lítat a může se vrhnout do vaší války. Tak, ale to by bylo těm věcem, co jsme chtěli říct. Teď se vrhnu na ty questy. Mám asi dělat normální tenhle quest, ten se mi líbí. Tak tam si doběhneme, je to kousek. Tak a potom si zaběhneme do té latríny, tam si koupíme nějaký věci, pardon. Tak máme celkem dost goldů a zlaťáků, máme 50 těch zlaťáků, ještě plus něco prodám, takže celkem dobrý. Tak a my tady prosekáme tady toho, jo vidíte, jinak doporučuji, pokud budete hrát za tady toho vlka, tak hlavně mačkejte všechno, je to úplně nejlepší věc, co bych dělal, prostě koukejte, jak mačkám všechno, hnedka je dole, jo. Je to úplně easy, nic nepotřebujete, jo, mačkejte prostě všechno, co vás napadne, hlavně nemačkejte tady tu houbu, takže to nemačkejte. A když mačnu já 5, tak to nevím, co to dělá, počkejte. Když máš 5, tak mě to, jo, taky, to má taky damage. To má ještě možná větší damage než normálně. Jo, vidíte, že to bude, to je úplně tak, teďka se bude mačkat všechny. No. Takže doporučuji mačkat všechno. Takže prostě ulehčuje tu práci, jo. Byl hned mrtvý, jo. Ještě když dáte do toho kritika, víte, že mi berou minimum. Tak, asi. Jinak fakt doporučuji expit pomalejc, nedělat ty questy tak často. Spíš si někdy dát třeba s někým duel, nebo tak, protože potom třeba, já třeba nevěděl, když jsem měl jako můj první účet, tak jsem měl za 10 minut už třeba 18 a
to je právě že hodně blbý, protože pak jsem nevěděl, co je prostě grupa, co je specializace, prostě jsem si vybral nějaký blbý specializace, pak jsem sbíral věci, co by nebylo vůbec na mojí specializaci, takže nedoporučuji expit hodně rychle, prostě doporučuji expit hodně pomalinku, aby se to všechno jako získávali z té hry, co je co, když tak se zeptat někoho, fakt to pochopíte z těch mých videí. Jestli vezmu tu čestku, ta nejlepší, jak vidíte, tak jsem 7, dáme tady, tak tyhle ty kalhoty mají 15, 29. Tak tyhle ty se, tak, vidíte, tak jsem pěkný. Tak, my si teda doběhneme do té naší, jak jsme se spavnili, jako o začátku, tam by měla být taky latrína, takže tam rychle běžíme. Jak vidíte, tak Tigr je celkem rychlej dokonce. A nevím ani kde kam jsem si dal toho. Kam jsem si dal toho vlka, to fakt nevím, já jsem to asi zapomněl, jo. Tak tady vidíte, jak jsme se tady spavnili, tak tady vidíte i takhle všechny národy, jako trolové, no jo, je dokonce panda, pokud znáte Minecraftáka, tak ten za něj hraje. No a teď vám ukážu latríny. Latrína je tohle, vlastně, když se takhle kouknete, tak tady si můžete kupovat ty věci. Tohleto je na Damagera, teda na válečníka, na warriory. A tohle je na nás. To je jenom na nás, tahle ta věc. Jak vidíte, tak tady jsou celkem dobré věci. Když si koupíte tady 8,3, tak tady žádná dobrá jako zbraň teďka není. Ale už nevadí. My si můžeme tady koupit ještě. Jo, tady si ještě můžete koupit třeba na Ferala nebo. Teďka to vůbec já to moc nechápu, to se mě neptejte. Ale tady jsou armory, který bych doporučoval, abyste si koupili hnedka. Takže tady všechno prodáme. Dokonce úplně všechno prostě. Jo. Tak, vezmeme si tady. Tady máme 29 armorů. To je málo. Tady máme 33, takže to hnedko všechno koupíme. Budeme mít na to peníze snad. Jo. Dobrý, máme na to všechno peníze. Jak vidíte, máme questy splněný, takže jsme dostali peníze za to automaticky. No a teďka, jak vidíte, tak tohle, tady to je 33 armor a tady to je 29. Takže my se to pěkně navlíkneme. To má 15, tohle má 29, to je celkem slušný už. Tady to má 20. To je prostě horší, jo, všechno. Takže tohle to všechno navlíknu na sebe. A teďka uvidíte, jak jsme pěkný. Takže my se změníme. A jak vidíte, tak jsme celkem pěkný. Ještě si musíme koupit nějakou lepší palici, ale palici bohužel dneska nemají, takže to je vlastně o náhodě, co vám tam padne. No. Tady všechno prodáme, protože to nepotřebujeme, jsou to blbý věci, hodně blbý věci. Tak a tady skáčem. No a tady máme pak questy ještě, ty já teďka nebudu plnit, teďka možná ještě tu palici. Chtěl bych novou palici, no, chtěl by to fakt novou palici, nemám akorát. Já se pak zkusím ještě mýho kamaráda zeptat, jestli to nejde nějak jako vyměnit na nějaký jiný. Podle mě ne. Tady nemá asi nic. Dobře. My teda poběžíme zpátky na ty questy, které se budou určitě hodit teďka v naší době. Ale až třeba budeme 35, já nevím, třeba 60 nebo 50, tak spíš třeba, když budeme mít nějakou grupu, tak vlastně budeme chodit spíš takový ty
jako dungeony a podobně, jo. Takže nebudeme moc dělat ty questy už od tam tý levelu. Spíš teďka na začátku se to spíš bude hodit, protože potřebujeme prostě expit a expit a expit. No. Takže my tady poběžíme. Pardon. Tady máte jinak. No, tady tak. Tak, my se jdeme teda dělat tenhle ten quest, který je potřeba. Prostě to pěkně, no, jako tyhle ty věci jsou samozřejmě úplně blbý. My vůbec nepotřebujeme tyhle věci. Jo, jsou to úplně zlý věci. Ale proč ne? Mám za to takové tyhle goldy. Ale a tak no. Tak my teďka budeme do začátku hodně potřebovat a v pozdější době nějakých tý 18. úrovni pak budeme muset šetřit. Protože jinak nebudeme si koupit peta a bude to prostě blbý. Takže my tady budeme mačkat všechno. Je taky rychle brtvé, no, celkem je lehký. Když se nám objevuje nějaký kombo nebo něco takového, já to moc nechápu. Tak, to je nám tohle, takže my si můžeme pěkně dojít zpátky. To bylo celkem rychlý. Tak, musíme dojít až tam. Tak to jo, musíme doběhnout někam jinam. Jo, počkej, my budeme muset doběhnout, jo, dobrý. Dobrý, tam, no. Tak, jinak dobrý je třeba si tyhle ty questy nechávat, protože za chvilku se budeme ještě další místo, kde budeme muset plnit questy. A tyhle, co jsou tady, tak nemusíme ani plnit. Třeba, já nevím, taková 85, tak se sem můžeme někdy dát Hearthstone a můžeme se sem portnout a pak můžeme v pohodě si questy splnit, jo. To je úplně jako easy. Nevím, no. Tak my to tady jdeme prodat tady tomu pánovi, protože to fakt jako nepotřebuju tyhle ty kravenky. Jsou to strašně blbý věci, my máme lepší. Nějaký armor máme, takže jako to se nám taky bude hodit teďka. No a nám teďka chybí tenhle quest. A ten nevím vůbec co dělat. Jo, teď vím. Tady takhle si stoupnete, takhle si stoupnete a dáte tady tohleto. A hned se nám to splní. Jo, musíme se splnit do téhletý podoby, tak co lohnám. Tak počkat. Jo, dobrý. Tak jak vidíte, tak quest máme splněný. Jsem teďka už 8. A jak vidíte, tak mám i toho bíra, který je teda není na damage. Na něj nehodí se ani damage, na něj se hodí, když třeba dostáváte nějakým boji, třeba když máte málo HP, tak si dejte bíra a ještě vám to přidá, myslím, že nějaký HP a budete prostě takový silnější, takže to je taky dobrý na zdrhání, jako tohle je dobrý na zdrhání a taky na damage a tohle je dobrý na tankování, takže tak. Tak, my tady teda musíme splnit tyhle questy, takže my teda poběžíme docela daleko. Teďka tam budou další questy. A tam budou teda další questy, kterým budeme muset splnit. Je to takový další město, do kterého se musím dostat. Jo, tady nahoře, jo. No, my se tady dostaneme takhle nahoru. A pak nám to zavede do nějakého dalšího města. Jsem si myslel, jsem si tím jistý. Tak počkej, to musím nějak vyběhnout, nebo to vyběhnout bírem, nevím. Tak jako, no, vyběhnu to, nevyběhnu, škoda. Takže dneska asi nestihneme, možná stihneme 10, ale podle mě asi ne. Nechci to moc prodlužovat, to video. Abyste si to taky nějak užili, aby to nebylo třeba na tu 90, aby to nebylo třeba na, nevím, 100 dílů, jo. Chci to mít na hodně dílů.
A myslím si, že v pozdějších dobách ty questy budou hodně pomalejší. Že to nebude takhle rychlý, že prostě to bude pomalejší. Tak, my se jako skočíme, tady komplet tu quest stage a co? Teď se musíme dostat do jednoho města. Teď z tohoto můžete v pohodě skočit. Co nám nestane? Toho skočíte? Jak vidíte, tak jsem dostal archivent, nebo archivent. No, a teďka vám něco ukážu. Šup. Healnem se a jsem plnej. To je úplně boží. To já mám úplně rád, když tohle mám. Zvlášť na healery. Tak, ale no, tohle je úplně boží. Zase mám plný HPčka. No, on měl nepotřebovaný manu, tenhle ten. Myslím teda, že nepotřebuje tenhle manu. Že má energii, jo, tady vidíte energy. Takže nevím, jestli se to nedává i s tou manou. To jsem nikdy nezkoumal. Ale asi ne, jako, to ne. Co, doběhneme. Jo, vidíte tady to další. Tady jsou další quest, ne, to není mám. Tak za chvilku budeme dalšího pána, vidíme, který nám taky dává questy. Už je to jenom kousíček. Tak. No. Poběžíme, šup, skočíme, dobře. Senku necháme. To co uděláš, no, co uděláš? To uděláš, no, to je damage, viď. Kupry, sebereme kuplík a jdeme. Tak, a my tady máme, teda, jo, vidíte, že tady je další questy, tady je toto město. A furt máme questy tam v té vesnici, v tamtý naší předchozí, jo, takže furt tam máme questy, furt se můžeme plnit, ale teďka budeme plnit tohle. Tak, omlouvám se. No a my třeba můžeme splnit tenhle quest. Nevím, jestli jsou tady takové latríny, jo, jsou tady latríny. Jak vidíte, tak tady jsou taky latríny, je to latrína? Ne, není to latrína, tohle není latrína. Tak počkejte, asi tady jenom zkontroluji latrína. Počkejte, možná si to... Já to teda možná nenajdu, já to musím... Ne. No, nevím, kde to je. Nebudu to dál zkoumat, musím toho nejvíc stihnout. Tak. Ne, není, tak jo. Jdeme si tady questy. OK. Ne, tak tenhle quest nechci. Tenhle ne. Ten je dlouho, ten možná udělám i vlastně off-screen, protože ten je fakt na dlouho. Tenhle quest. A ten nechci dělat. Protože fakt mám na dlouho. Jo, to prostě, co mě nebaví, jako jo, tyhle prostě. Takže to udělám off-screen, včera jsem ho dělal na svém normálním účtu, hrozný, dlouho jsem to dělal, ještě s kamarádem, ten mě tam musel dokonce odvízt, je to fakt daleko, takže tak, ale tady to budu dělat normálně sám, tak. No, mám asi nějaký gnoly, musíme pod to, tak to jo, tak to máme pozabíjíme jako rychle, tyhle ty já nesnáším. Tak, teď si to oběhneme, takhle no, tak. Jak vidíte, tak tady to je prostě otravný, to mě vůbec nebaví. Tak ho nám, cípni. No. Tak. Já máme zabít tyhle. Dobře. Tak easy. Jo. Tak vidíte, mačkám všechno. Je mi to úplně jedno. Co mačkám, protože stejně někoho zabiju. Freshmate, pojď. Je mrtvý, víte, jak je to rychlý. Kolik mi berou, tak to je minimum.
nevíte, tak jsem 9. Možná nedáme, možná dáme tu 10, tyjo, možná vám tam ještě ukážu normálně. No. Pak vám ještě musím to mě to říct, co, když budete dělat toho tanka, nebo to no. No, já vám to můžu říct teďka. Takže, pokud si jako dáte specializaci tanka, tak na něj berte věci, co jsou na agility. Jo? Ne, teda ne, to je na to, na healera. Na healera berte, co je agility. Teďka si to přesně nepamatuju, jak to bylo. No, já vám to všechno v příštím díle, protože vím, že ten quest splním a půjdem a asi to ukončím. Takže tak, dejte, pojď. Ty questy jsou úplně nadlouho a to nesnáším, no, tohleto. Máme to na 5, protože chci mačka všechno. Tak pojď. Tak pojď, no. Víte, mačka všechno. Teď nemám energii, no. Teďka nemám energii. Takže musíme šetřit s tou energií, no. Takhle se rychle dobí energie, no. Stojí mě to 35 energie a je to silný jak pes, prostě. Je to silný, strašně silný. A jak já vidím, tak jsme všechny vyvraždili, jo. To ne. Samozřejmě tady je těch oblastí víc. Ne. Pokud jsem ty hajla. No pojď, no jo. Easy. Tak. Hele, tam ještě tam. Oni se tady spamnou, takže asi budeme jim tady. Tam jsou ještě další, ale... Teďka jenom kolečko, tak. Tak 3. Já se to strašně pletu s hrou. Lolko. Kvečko, Ečko. Tak, takže to držím jako na lolku teďka. Tak se úplně pletu. Tak, no to teďka bude spamnutý, jako nejsou ještě spamnutý. Ty nechci čekat takhle dlouho. Co v tom bude? Ale Forest. Tak to nepotřebujeme to, teďka zatím ne. Teď se nám to nebude ani hodit, teďka to nebude hodit. Víte, jak tam dochází fakt nutně to, no. Už máme 13, 12. Co se tam je? Ježiš, tak já můžu na ně vzít normální, no. To jako taky. Co jako taky mám damage za ně, jako to ne. Takže fakt na něj mám. Jako cooldown celkem taky jsou. Jak víte, jak se healů víc, už se mi to upgradeovalo. Ten se healů 200, teďka zase 100. Tak, vidíte, dáme loka. Ten nemá vůbec damage, to si nebudem znát. Ten já teďka vám ukážu, jaký má on damage, jo. On nemá prostě damage, on je blbý na ten damage. To je spíš takový tank, to. Ale když vezmu tady toho, tak to je damage, jo. To už jde, má i attack speed nějaký, když si to řeknete, tak je to fakt dobrý. To se mi na něj líbí. Tak my se teda doběhneme tam, kam bychom měli zaklapnout quest a ukončíme to. Takže příště možná dáme tu 10, protože 10 se bude hodit na tu specializaci, kterou budeme teda muset potřebovat. A od 15. levelu, to se vám si budeme muset získat digestoř. Je to digestoř, ano, je to digestoř. A je to takový spell, tam asi 4 spely, nevím, to mi nevysvětloval kamarád, je to prostě digestoř, který najdem od 15. levelu, takže to se fakt těším. Tak, Ahmo, to bylo od Ahma, nebo od koho to byl ten kos? To bylo od tadyto určitě, takže jdem na tadyto kos.
Aha, takže tady to, počkejte, tady, ne. Počkej, kde byl ten quest? Já musím zaklopnout, tady. Tak počkej, tady update mám. Je tady. Dobrý. Mám 2700 expo a tady si můžu dát nějakou... Tak tyhle ty věci vůbec nepotřebujeme. Jsou na maila a je to ještě sekera, tak nepotřebujeme. My potřebujeme tohle, už hnedka prodáme, já si to samozřejmě nebudu brát. Protože já to nepotřebuju. No. Takže stejně musíme splnit další quest. No, ale ten já už splním, nesplním, to splníme už někdy jindy. Takže doufám, že se vám toto videjko líbilo, doufám, že jsem vám poradil s tou hrou. Jak říkám, Digestoš. A hoj.